Nenatáčej to. Ono teoreticky by to taky bylo vidět na tom mobilu. Jo. Mhm. A ještě když osvítím asi tu kameru. Si podíváš? To je lepší. A jsem si stoupnul, jestli se vidět teda líp. Ale jo, co jo. No, to bude možná lepší než na té kameře. Tu kameru jenom využiju na takový to jemný nasvícení. Máš nějaký téma aspoň? Houstone, máme problém. Využiju téma, jo. Bychom si mohli napsat na nějaký papír. Zrovna, když jsem to spustil, to bylo. Jako fakt? Jo. A není to tam, že ne? Je to tam. Ne, tak to vypímáš to hned. Ty to tak... Tak, takhle. Jestli to tam, ty vole. Kušuj, toho jsem někam nedal. To se keci, úplně jsem to tušil. Myš před to plátno, ale. Hej, ono se ta kamera, počkej. Jo. Jo, tam mám místo. Natáčíš? Já už slyším. Prsle! A ty vole. Teď mi máme spadlo na nohy. Dívej se tam. Takže čus, já jsem Aimon a vítám vás u dalšího videa.